první disciplínu, kterou je mrtvý tah neboli deadlift. Ty váhy jsou tam různý podle kategorii, které tady máme, takže kategorie Open tam má 210 kg na čince, kategorie mužů do 90 kg tam má 160 kg na čince, kategorie dorostenců tam má 120 kg na čince a kategorie žen tam má 80 kg na čince. Všichni to budou zvedat 60 sekund. Pravidla pro tuhle disciplínu jsou jednoznačný, tvrdý a nekompromisní. Jo, budete muset činku dostat ze země, takhle krásně, do napnutých paží, počkat, než vám dá rozhodčí povel dolů, jo, na vodáž se srovnáte, dáte ji dolů a můžete zase pokračovat. Nesmíte činku odrážet, nesmíte mít žádné trhačky, žádné háky, žádné powerlifterské dresy, můžete mít pouze opasek a magnézium. Jsem na vás zvědavý, kdo bude nejlepší a kdo to vyhraje.